No, no pojď. Ty jsi šikovná holka. Budem válet sudy, kočičko? Jo. No. Karolinko, pojď. Ty jsi tam v jamce, viď? Ty jsi šikulka. Ty jsi šikovná holčička. No jo, a zpátky. Tada. Ty jsi ale frajerka. No. No pojď, Karolinko. Ty jsi šikovná holka. No jasně. Jo. No bezvadný, kočičko. Ty jsi skvělá. A zase. Já. Tada, ženská. Jo. Ženská moje malá. No jo. No bezvadný, Karolinko. Ještě? Teda to bylo bezvadný. To bylo super. No perfektní, holčičko moje. No perfektní. No, tak co, na kterou stranu půjdeme? A už jsi na konci, kočičko. Ty jsi šikulka, viď?